Vítám vás a co nejsrdečně zdravím u hry Last Epoch a tady v tom krátkém videu se podíváme na její bohatý výběr postav, takže nic nám nebrání a jdeme se na to podívat. Last Epoch je Diablovka na streamu, máme tady, ještě můžu zpět, tedy pět postav a každá z nich má tady ty pod třídy, jo, kde si vyberete, jo. Kde tady toho rytíře, můžete být paladín, rytíř, jo. Další postava je tady ten zloděj, rogue, lukostřelec, jak to můžete, blade dancer, marksman, falconeer, jo, opět, co je důležitý, jo, vidíte to, má to, každý má jiné, jiná kouzla, jiné dovednosti, ještě se podíváme tady, ano, jiná kouzla, jiné dovednosti, ten výběr je obrovský, jo. Zkrátka nevíte úplně, co byste jako chtěli prostě si vzít, jo. Ten, máme tady mága opět, jo, po třídy, jo, tady jedna ještě není hotová dokonce, runemaster. Spillblade, co celé, jo. Neuvěřitelný. Pak je tady to, co se mi vždycky na téhle hře líbilo. Tenhle ten týpek zaměřený na ovládání přírody. Beastmaster, že jo, všichni známe fantasy film o pánu Šelem, který měl tuším tři pokračování, nejlepší byl ten první film. Šaman, jo, taky opět. Druid, prostě výběr obrovský. No a poslední třída je tady ten akolit, nekromancer, lich nebo warlock. Warlock opět je ještě uzavřená třída, jo, ale podívejme se na ty skilly, na ty dovednosti, jo, opět bohatý. Ten výběr je ohromný, neskutečný. Jo, když se vrátím ty první třídě, tak prostě nevíte prostě kterou, jo. Protože všichni jsou svým způsobem pěkný a rozehrajte si takhle velkou hru za nějakou třídu. Ale každý má rád to svý a já myslím, že v tyhle ty méně známý Diablovce si každý vybere. Ona stále je ještě, tuším, v předběžným přístupu. Ten její vývoj je dost dlouhý, ale dočkáme se opravdu úctíhodného počinu a tohle to je neskutečně těma, jenom těma výběrama těch postav, tříd, jo, to je prostě neskutečný. No a to by bylo asi za mě všechno. Já se s váma rozloučím. Tohle je takové krátké nahlédnutí do hry Last Epoch. A teď jenom, co si vybrat, že? Takže mějte se krásně, mějte se fajnově a ode mě to je vše. A hrajte hry, hrajte pěkné hry. A mějte se, naschle a čau zase příště. Tady u mě u nějakého zajímavého videa. No, jaký malý PSko, fakt nevím, co si vybrat. Opravdu, nevím, nevím. Takže naschle. Mějte se. Čau.